začíná. Snažíme se nějakým způsobem propagovat, snažíme se vzít to samo tady, aby se chytlo, protože to je opravdu něco, co u nás je zajímavý a doufám, že ta další lidi budou se přihlásit a budou mít dost zkušených borců potom, aby jsme mohli tím musím vzorovat. Tady jsme viděli jednu kuriozitu, když Láďa Žák se snažil přeskočit provazy, tak se ten horní provaz přetrhl, naštěstí se všechno vyřešilo, ten spodní provaz se přesunul vzhůru a mohlo se pokračovat dál po malé technické přestávce. A proti Láďovi Žákovi se postavil Slávo Vasilevský, mistr Evropy z roku 2008. Tohle byl asi nejočekávanější zápas, protože Ladislav Žák z Hanuman Gymu to je velice zkušený a velice ostřílený bojovník. To je ostřílený borec, je to takový ten nestor ultimátních zápasů, který začínal, nebo byl u zrodu, když to všechno začínalo. Ale nastoupil proti němu soupeř, který je něco mladší, velice zkušený a Slavo Vasilevský, vidíte opět, jak semlívala Láďu Žáka a nechce mu dát ani kousek prostoru. Ale i Láďa Žák teď ukázal své zkušenosti a z té dost kritické pozice se dostal do mnohem příznivějšího místa, i když stále má Vasilevského zavěšeného na krku. Ale Vasilevský to blokuje, Láďa Žák přece jenom pochází z toho řecko-římského zápasu, tady by si připravil techniku a Vasilevského by chtěl hodit. Vasilevský blokuje a čeká, že ten druhý útočník bude něco dělat. A zase je to takový ten úpol. To, kdy oba dva vydávají spoustu energie, tady rozhodčí správně Vasilevského zabrzdil, protože se nesmí chytat provazu. Protože ten sám má spousty zkušeností s ultimátními zápasy, s valetudem a s dalšími styly bojových umění. Má své zkušenosti také jako ringový rozhodčí. Má obrovský přehled, ví vlastně, protože sám zápas je jedenáctkrát vyhrál, nebyl poražen. Tady vlastně u těch zápasů si dokáže pohlídat a ví, že Láďa Žák třeba chtěl házet, Vasilevský se chytnul a je to třeba trestat, který se nesmí držet těch provazů. Takže znovu ten zápasnický styl Ladislava Žáka doplněný o kop kolenem. Tam vidíte u ringu ještě lidi, kteří tam jsou, to je kvůli tomu spodnímu provazu, který tam chybí, aby nedošlo k nějakému zranění, museli jsme improvizovat, kdyby náhodou padali, aby mohli zachytávat ty lidi. Ale nakonec se i tahle komplikace vyřešila bez jakýchkoliv problémů a následků a diváci v Milovicích se mohli dál bavit skvělými souboji, protože skutečně to, co v Milovicích bylo k vidění, to bylo sambo a MMA na té nejvyšší světové úrovni. Rusové patří k té špičce, já jsem hrozně rád, že přijeli to pozvání a přijeli k nám vlastně propagovat jak sambo, tak MMA. Tady vidíte, Vasilevský už zakončuje, Mládežák je značně unavený, i když je teda opravdu zkušený. Tady Vasilevský je vidět, že mladý ještě kluka, který je už teď v tomhle věku dost ostřílený na to, po těch zápasech, který má, je opět špička v Rusku. Tady už bylo vidět, že Ladislavu Žákovi došly síly, že už neměl sílu na to, aby se bránil. Vasilevský si tam připravil pozici a zvítězil škrcením. To škrcení si připravil, ale byl opravdu z toho zápasu unavený. Vasilevský taky, ale je tam opravdu důležitý to, že pokračoval od začátku Vasilevský a od začátku dokonce jel s obrovským nasazením. A tady je vidět, jak vlastně Ladislav Žák už neměl sílu na to, aby se pořádně kryl, neměl sílu na to, aby vzdoroval, přestože v tuhle chvíli bylo jasné, co si Vasilevský chystá, už prostě ta fyzická převaha v tuto chvíli jednoznačně na straně ruského borce. Ale jak jsi říkal, Rusové zase nevypadali jako takový svalnatí nabušenci, jsou to skutečně takový šlachovití chlapíci, kteří mají obrovskou úpolovou sílu.